cítí, že už kopat. Už kopat. No, on se proběhne. No, on se proběhne. No, pojď, a jak to mám dala? Normálně. Do vrchu, víš, pojď. A ty nezalkneš. Ona se sama úplně. No, tak já... Ježiši, ty jsi sikovná. Já jsem nechal trošku vyhládnout, víš, ať máš. Ty jsi sikulenka, jo, nekdo. To mě štve, že sněží, no. Ona je úplně jak náš bobeskrá... No, nemůj, nemůj. Počkej, vejš, tak, tam nemáš díry, že? No, jo, jsi si, jo, jo. Pojď tak couva. Se bojí. Jsi si vedni. Tak, no, no, no. No, tam ještě dobrý, víte, jak to měníte. No já si kote, no ty si krása, my tam tě rušíme, že bábačka reda, taková je. Ty ale on, co dál? Co dál? Co ty dál? No jo, zjistí. Takový ty dvě pašky. No. Dívej se za chvílenku. Jak se jmenuje? Blue se jmenuje, Blue, že? No. Blue. Jo, ty si, a už mi, ještě tam máš kousek, pojď. To zbysku. Tak, no ty jsi si kulinka. No, ty jsi má takovou frajerskou, co brásky. No, ty jsi si kulinku, no, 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 no. Ale hlazení nechce, že? Suka, jak vyhladím při té plasti. Počkej, vejš, pojď. Mě uhýbáš. No ty mě uhýbáš. O, ty jsi. No, ano. A tě netrkne. Ty jsi krá... To by nemělo růst, teda, Pavle. Že? No nemělo, to je úplně nádherné. Malý se je krásný. No. Ale víš co, že to má tak krásný zabarvení. Mm. Tak ono je po mámě roce, no. Ože, já bych tě tak počítala, ale ty jsi olizla, nebo olizla, že? No ano, že jsi, už to budeš mít. Už to budeš mít. Alice, a i po tím dvoře? Jej, a více glama. A to máš ale bránu otevřenou. Ne, tak ne. A ještě asi chce člověče. Ještě jistě a papa. Ježiši, ty jsi klasovice, no ty si dívej, máš jo. Ožiši, no ano. Ty krás. Jo, jsi se zalkla asi tím dítem, tam měla asi bubinu. Já to tak neumím, víš, jak ten tvůj páneček, no. Já to tak neumím, jo, sisi. Obrázek, obrázek, skutečnost, skutečnost, ne, no jak mi je krásný. A to máš jak 17 dní? No, 20. se narodila, no, 20. prosince. Počkej, jsem nevětší hlavně. V sobotu jsem se jí ujal. A to jí máš každý den, nebo vůbec ještě bylo vyčerý, když jsi no, že jsem vyčerý, no, to je kolem už, no. To se ti vleze do hodinu. No, tak ono toho Picasso, že tak tam... No, ano, no poběhni si, ty jsi jak náš bobešenej. Ty jsi na, no je nádherná. A už je bolivka.